Zdravím ministra spravedlnosti Jiřího Pospíšila. Dobrý večer. Dobrý večer. A v Větěticích je stínový ministr vnitra ČSSD a poslanec Jeroným Tejc. Zdravím i vás. Dobrý večer. Pane poslanče, vítá ČSSD vládní návrh vytvořit protikorupční superúřad? Tak já se přiznám, že s tím vítáním jsem opatrný právě proto, že ten návrh konkrétně neznáme a docela mě mrzí, že takto systémové změny, které mají platit několik desítek let, s námi zatím nejsou konzultovány a věřím, že se to změní. Každopádně sociální demokracie byla pro a také podporovala ve svém programu zavedení speciálního útvaru státního zastupitelství pro potírání korupce. Dovedu si představit různé varianty, jak na úrovni vrchních státních zastupitelství, tak centrálně, a byla to také sociální demokracie, která zřídila finanční policii, která měla mimo jiné potírat právě daňové úniky v těch miliardových částkách, a byla to ODS, která tento specializovaný útvar zrušila, tak věřme, že ODS se snaží napravit i tímto krokem škody, které způsobila. Pane ministře, bude vláda návrh konzultovat s opozicí? Zazněla tady výtka, že se tak zatím nestalo. Paní redaktorko, v každém případě je třeba si uvědomit, že my v tuto chvíli máme pohromadě věcný záměr. Ten zákon bude připravován v následujících 4 měsících a ve chvíli, kdy budou konkrétní obrysy již na stole, pak určitě s tím seznámíme také opozici, protože cílem je, aby takovéto změny zde nebyly na jedno volební období, ale aby trvaly déle. To znamená, opozice nemusí mít strach, že o konkrétním návrhu nebude včas informována, ale teď jsme ve fázi, kdy si 3 koaliční strany vyjasnili a specifikovali konkrétní podobu toho nového zákona. Ano, pane ministře, ono to je skutečně velká systémová změna. Nebudou vrchní státní zastupitelství chybět, kdo bude třeba dozorovat kauzy u vrchních soudů? Paní redaktorko, tady já vycházím z pozice toho, co doporučí odborníci. Já tady také korektně říkám, že hlavní teze tohoto věcného návrhu zákona nepsali politici, ale psali to specialisté z týmu pana nejvyššího státního zástupce Zemana. A já osobně jsem přesvědčen, že takto malá země, jako je Česká republika, zkrátka by dlouhodobě neměla mít 4stupňovou soustavu státního zastupitelství a dlouhodobě také asi ne ani 4stupňovou soustavu soudu. Ale nicméně teď se bavíme o státním zastupitelství a praxe ukazuje, že vzniká celá řada problémů v, řekněme, rajonu nebo v území, které spravuje vrchní státní zastupitelství v Praze, a celá řada jiných problémů v rajonu, v území, které spravuje vrchní státní zastupitelství v Olomouci. Jsou zde jakási 2 malá státní zastupitelská území a nejvyšší státní zastupitelství má jen omezenou působnost slučovat a slaďovat postupy těchto 2 v zásadě velmi samostatných vrchních státních zastupitelství. Tedy ta situace není dobrá. Nemáme zde jednotnou jasnou soustavu a dlouhodobě je dobré mít zde jedno nejvyšší státní zastupitelství a pod ně spadající krajská státní zastupitelství a okresní státní zastupitelství. Tedy praxe ukazuje, že nefunguje ta současná 4stupňová podoba. Pane poslanče, neměl by vzniknout taky specializovaný soud podle vás, který by řešil korupční kauzy, když za tím účelem vznikne specializované zastupitelství? Já vidím úplně jiná rizika, jiné problémy, než právě vznik specializovaného soudu. V tomto asi budeme zajedno s panem ministrem Pospíšilem. Podle mého názoru vznik speciálního soudu na Slovensku je ukázkou, kam bychom směřovat neměli. Nic zásadního se nezměnilo, spíše to způsobilo problémy a já jsem proto, abychom, pokud budeme specializovat vyšetřování této trestné činnosti, se soustředili na policii a státní zastupitelství, tak jak je to navrhováno. Vidím tam ale určitá rizika při tom způsobu, tak jak je navržen. A v čem tedy vidíte rizika? Každá zásadní změna organizace může vést k změnám, které budou pozitivní, ale také negativní. Právě případ zrušení finanční policie a její sloučení s útvarem pro odhalování korupce nakonec vedlo k tomu, že ten útvar, ten nový, ten širší, byl ochromen několik let a teprve po 5-6 letech se zpamatoval. Zdá se, že situace na státním zastupitelství v oblasti vyšetřování této nejzávažnější činnosti už nemůže být horší, takže věřme tomu, že ta situace bude lepší, pokud dojde k zřízení tohoto speciálního útvaru. Pane poslanče, vy jste říkal, že vidíte nějaká rizika, že vidíte nějaká rizika v tom nově vznikajícím novém zákonu o státním zastupitelství. To jste se teď díval do minulosti a do budoucnosti. To první zásadní... To...
To první zásadní riziko je, jak říkám, sama reorganizace, to znamená rušení a zřizování nového útvaru, protože to přináší velké problémy a samozřejmě i personální nestabilitu. A to druhé riziko, které vnímám a které jsem viděl v analýze, je především to, že by tito speciální státní zástupci měli ovlivňovat zcela závazně to, kdo bude vyšetřovat tuto trestnou činnost v rámci policie. A to podle mého názoru je na jedné straně pozitivní, ale ještě více rizikové, protože tato moc, kterou budou mít tito státní zástupci, pokud dojde k špatnému obsazení, pokud dojde k tomu, že budou zkorumpováni i tito státní zástupci, pak už nebude bránit zametání kauz nikdo, ani policie. A myslím, že to je velké riziko, které bychom měli přehodnotit. To třetí riziko, které zde bylo, byl přesun tohoto útvaru do Prahy. A tady jsem rád, že i mé připomínky, které jsem k tomu měl, koalice váží a i pan ministr pravděpodobně bude souhlasit s tím, aby tento útvar v Praze nesídl. To bylo třetí riziko. A to ano, je necháme tedy. Děkuji, necháme zareagovat pana ministra. Pane ministře, nebude tedy ochromena činnost orgánů činných v trestním řízení, pokud tedy dojde na jedné straně ke zrušení těch institucí a v jejich přerodu tedy v jiné? Já na to hned odpovím a dovolte mi jednu reakci na ten soud, to je důležitá věc. Vy jste ve vašem příspěvku správně upozorňovali, že největší problém českého trestního řízení není to, že by soudy zamítaly obžaloby, ale že se mnoho věcí k soudům nedostane. Proto my teď primárně řešíme otázku státního zastupitelství a snažíme se odstranit problémy, kdy kauza je vyšetřována a buď na úrovni policie, anebo státního zastupitelství. Tak počkejte, pane ministře, to vypadá, že to specializované státní zastupitelství vzniká, protože běžní žalobci nepracují tak dobře, jak by měli. A že kvůli tomu, že nepracují dobře, takže vznikne nějaký nový superúřad, jestli by tedy nestálo za to zkvalitnit práci státního zastupitelství a pak by možná nemusel tedy vznikat superúřad. Pokud říkáte, že se ty kauzy nedostanou všechny k soudům, protože státní žalobci nefungují úplně. Ano, ono je to, paní rektorko, právě dáno podmínkami, za kterých státní žalobci dneska fungují, jaká je mají garance, kdo je chrání, jaké jsou možnosti odebrání případu a tak dále. Tady platí zákon z roku 94, který mnoho těchto věcí neřeší a proto nám vzniká mnoho problémů, kdy za nejasných okolností v některých kauzách, které byly medializovány, věc byla odebrána. Ne, pane ministře, nehněvejte se, vy jste mi řekl, že není problém v tom, že by se kauzy nedostávaly před soud. Respektive, že je problém v tom, že by se kauzy, že se nedostanou před soud, ale že je v tomto problém. Proto se vás ptám na to, jestli tedy superúřad vznikne jen proto, že se kauzy nedostávají před soud ze státních zastupitelství. Paní rektorko, prosím, termín superúřad půjde o 20 až 40 státních zástupců, není úplně vhodný. Specializované důvodu, státní zastupitelství, dobře. Jedním z důvodů, proč pan nejvyšší státní zástupce toto koalici navrhuje, je to, že právě má pocit, že určitých vybraných typů kauz, jako je třeba právě kauzy v oblasti korupce, mnoho věcí skončilo dříve, než se dostalo k soudu. Ano, je to jeden z argumentů, proč takovýto útvar má vzniknout a proč mají mít speciální garanci ochrany nezávislosti státní zástupci, kteří se budou zabývat korupcí a jinými formami závažnější trestné činnosti. Ty garance mohou vyjmenovat, jsou to jak finanční garance, tak to, že tam budou pouze dočasně přiděleni na 3 až 5 let a další věci, které mají snižovat, pokud možno eliminovat riziko možného ovlivňování konkrétních kauz vnějšími vlivy mimo samotnou soustavu. Dobře, pane ministře, k té reorganizaci se ještě vrátím, ale nyní bych nechala zareagovat pane poslanče, názor opozice. Nestačilo by tedy zkvalitnit práci stávajících státních zastupitelství? Třeba by nemuselo vzniknout ten úřad. Určitě stačilo, ale na druhé straně ona specializace je určitě důležitá a právě vyšší nezávislost, vyšší míra nezávislosti těch, kteří budou vyšetřovat korupci, je podle mého názoru také nutná. Takže já se té změně jako takové nebráním, pokud bude provedena profesionálně a pokud nebude šita horkou jehlou, tak aby došlo ještě k rozpadu systému při nedostatečném zřízení nebo zavedení toho nového systému, pak je to změna užitečná a já osobně tuto změnu kritizovat nebudu a dovedu si ji představit. Pane ministře, zpět tedy k té reorganizaci, nebude ochromena činnost orgánů činných v trestním řízení v ten okamžik, kdy se tedy začnou nějakým způsobem ty stávající orgány měnit v jiné? Paní rektorko, naším cílem bude dát jasný itinerář případných změn. Absolutně nechceme žádné chaotické změny, které by vedly k tomu, že by orgány činné v trestním řízení hůře pracovaly. Bude zde jasná
osa linie, jak se bude postupovat, jak se budou vrchní státní zastupitelství postupně rušit. Samozřejmě nabídneme i opozici, konkrétně specialistům z sociální demokracie, aby o tomto předem věděli, aby nám tomu řekli své připomínky. My se nebráníme dialogu, jak jsem řekl, toto má být změna, která bude dlouhodobá, změna, která bude prospěšná a která, jak řekl pan Tejc, určitým typům státních zástupců, kteří dělají mimořádně závažné trestní kauzy, dáme větší ochranu a větší jistoty než bílým státním zástupcům. Specializace je trend, který bychom měli podporovat, pokud má svůj smysl a v oblasti boje proti korupci svůj smysl jednoznačně má. A pane ministře, jak toho docílíte, aby elitní žalobci nepoužívali směrnice na zametání kauz, jak některé objevil na státních zastupitelstvích Respekt? Jak zajistíte, aby se nestýkali z politiky, jakou ochranu dostanou proti případným zásahům a pokusům o ovlivňování? Konkrétní řešení mě zajímá. Bude to tým 20 až 30 lidí, jasně vymezený tým, kteří budou k tomuto státnímu zastupitelství přiděleni pouze na dobu určitou. To znamená, nedojde k tomu, že by prorostli do systému a vytvořili klientelistické vazby. Budou vybráni na základě veřejného konkurzu, který bude realizovat a zaštiťovat nejvyšší státní zástupce. Přímo on jediný bude vybírat. Nebudou vybíráni tedy podloudně na základě toho, že znají ministra nebo někoho jiného. A to bude podle vás stačit k dosažení nezávislosti? No, těch věcí bude celá řada, jmenuji příklady. Za třetí v jejich čele bude stát ředitel toho úřadu, který bude náměstkem nejvyššího státního zástupce a bude fakticky neodvolatelný. Bude odvolatelný pouze v případě, že poruší zákon, to znamená, nebude se muset bát, že ho někdo sejme v vozovkách odvolá z toho důvodu, že začne vykonávat nějakou činnost a někomu sahat po jeho prstech a koukat na jeho karty. To znamená, opravdu zde budou garance a bude jich celá řada dalších. Vyjmenovám některé pouze případy, které povedou k tomu, že tento útvar bude fakticky nedotknutelný a ti, co půjdou po krku těm, kteří páchají závažnou trestnou činnost, se nebudou muset bát toho, že někdo jich nadřízen nebo někdo proti ním bude moci zasáhnout a tu kauzu jim odejmout. To je taky další věc, která bude v zásadě vyloučena. Pane poslanče, je možné toho docílit týmu 20 až 40 elitních žalobců, kteří budou zcela nezávislí a neuplatní to, aby žili někde na izolacích? Tak já se přiznám, že ona snaha navýšit nějak radikálně platy podle mého názoru nemusí automaticky znamenat to, že ti státní zástupci budou nezávislí. Konec konců politici také nejsou rozhodně špatně placeni a řada korupčních kauz vede právě k ním, takže v platu to rozhodně není. Co se týká té neodvolatelnosti, tam to má určitě dvě strany mince. Na jedné straně je to ochrana proti politickým tlakům, na straně druhé, pokud ten státní zástupce bude, který bude ředitel té pobočky nebo toho speciálního útvaru infiltrován právě třeba mafiánskými strukturami, tak pak bude neodvolatelný a bude moci zametat tyto kauzy pod koberec téměř beztrestně, pokud mu nebude prokázána trestná činnost a pokud to bude jen v náznacích anebo jen v uvozovkách, nebude mít výsledky. Takže určitě se musíme bavit o všech mechanismech. Nezávislost je nutná, ale nesmí se stát neodvolatelnost jedinou modlou, ve kterou budeme vzlížet, protože pak to může mít i ty opačné následky. Pane ministře, kde bude nový tým žalobců sídlit? Nabízí se Olomouc, budova po zrušeném vrchním státním zastupitelství, pokud nechcete Prahu a žádné velké město? Dovolte mi jednu větu, pan poslanec mě špatně rozuměl nebo špatně poslouchal, já nehovořím o neodvolatelnosti. Já říkám odvolatelnost pouze na základě zákona, zákonných důvodů a konečné slovo při přezkoumání odvolání by měl mít soud. Co to znamená, bude zde ochrana proti tomu, aby někdo, kdo bude v vozovkách zasažen mafiánskými strukturami, jak použil termín pan Tejc, tam zůstával dál do konce svého mandátu. Bude odvolání, ale podle zákona. Pane poslanče, prosím, promiňte, jenom nechám stručně zareagovat velmi stručně pana poslance Tejce a pak se dostaneme ještě k sídlu. Ano. Prosím, pane poslanče. Jednoduché. Ten problém je v tom, že se v minulosti velmi těžko prokazovalo konkrétní porušení zákona. Státní zástupce mohl v uvozovkách se chovat jako neúspěšný nebo neschopný a těžko by se mu prokazovalo důvody tohoto odvolání. Ale to samozřejmě bude diskuze, kterou můžeme vést. Já bych skutečně byl jen rád, aby jsme nezašli příliš s tou nezávislostí daleko, aby to nakonec neznamenalo přesný opak toho, co si přejeme. Pane ministře, sídlo, kde bude tedy nový úřad sídlit? V Olomouci po vrchním státním zastupitelství? Vy údajně chcete Plzeň. Ne, tak prosím vás, Plzeň jsem řekl pouze ze strany, v žádném případě nepreferuji konkrétní místo. Pro mě bude klíčové to, jaké podmínky v konkrétním místě nám budou nabídnuty a jaké náklady zřízení takovéto pobočky nebo takovéto úřadu vzniklo pro ministerstvo spravedlnosti. To znamená, primárně budu preferovat místo, kde už je objekt, který patří ministerstvu spravedlnosti. Nerad bych zde stavěl nějaké sídlo, které bude stát poplatníky nové peníze. To v žádném případě. Tedy bude-li volná budova v Olomouci, což je pravděpodobné, pak já se Olomouci
pomoci vůbec nebráním, ale povedeme o tom debatu. Já pouze říkám, že sídlo není až tak důležité. Důležitější je nastavení parametrů, pravidel a ochrany. Já vám děkuji, já jen doplním, že z Plzně pocházíte, proto ta zmínka o legraci. Pánové, já vám děkuji, na shledanou. Hezký večer. Děkujeme, na shledanou.